Čarus, chlapci, ako se to žijete? Takže, cik mistře, já tě tady vítám u tohohle novýho videa. Ještě předtím, než začneme, tak tě poprosím, aby se skouknul dolů do popisku videa. A máš tam důležité informace o mě jako o sobě, nebo o naší farmě, kde hospodaříme a tak dále. Takže pokud by tě něco zajímalo, jukni se tam. Myslím si, že tam jsou takový ty vypíchnutý nejlepší informace. Dále bych tě poprosil, jestli by ses nekouk na Facebookovou a Instagramovou stránku a nedal mi tam po případě, jak jsem byl upomínán, follow, pozor, nebo abys měl prostě přehled o tom, co se na naší farmě děje. Na Instagramu jsem jakoby nejaktivnější, tam dávám aktuální fotky, co se a jak děje, plus nějaký zážitky třeba, nebo tak. No a co to dneska je? Máme tady sklizeň, první pořádná sklizeň řepky. Jsme na 7,5 hektarech, máme očividně nějakých 5 hektarů, zbývá nám tady 2 hektary. A se čem? Já mám devítku, nebo ne devítitunku, no je to vlastně přetypovaný autovlek. Momentálně tam mám jeden bunkr, vejde se mi tam asi 2,5 bunkru. A jakmile to mám plný, tak tam mám něco kolem 8 až spíš 9 tun. 9 tun tam dám maximálně. Jednou jsme tam vezli 10, ale to už, ono jak je to vysoký, tak se ti to všelijak naklání. Takže vlastně dneska děláme odvoz od kombajnu. Víceméně to není nic záživného, nebo o čem si tak jakoby povídat, takže tady budu povídat všeobecně. Řepka, kolik má procent vlhkosti, tak měli jsme na měřáku, jsme měli něco kolem 8. Bajvočko měřák se liší od výkupu, co ti to tam změřej, takže plus minus bude mít maximálně do 9. Tady to je opravdu už suchý, ono se to nezdá, jo, ale ty klacky jsou furt zelený, jasný, ale horní šešule už byly fakt suchý, už to šustilo, takže říkáme, nežli zaprší, tak to prostě posečem, i když tam bude trocha zelenýho. Já kouknem do vleku, jak to tam vypadá, po případě, abys měl přehled o tomhletom černým zlatu, jak říkám, jeden bunkr, no, máme to trochu, je tam víc bordelů, ale zase za to se to, je to takový, víš jak, je to suchonký, jo, opravdu pěkný, řepka se nám letos docela vydařila, uvidíme, jak ji vymlátíme. A proč tam je víc toho bordela, tak vlastně, když nejedeš u té řepky, když nejedeš na čistotu, tak máš vyšší, jakoby, jak bych ti to řekl, míň toho vymlátíš, jo, když jedeš vyloženě na výnos, abys tam měl i trochu toho bordela, tak tam máš bordel trochu, no. My jsme kombajnérovi řekli, že chceme, aby jel tak jakoby pomalu, aby nespěchal, co vymlátí, to vymlátí za ten den, čili chceme, aby to bylo pořádně, aby tady nebyl na zemi, aby nebylo zase to. Ještě nevím, kolik bude výnos, po případě bych to dal pak dolů do popisku videa. No, seče nám tady vlastně služba, není to náš kombajn, pokud by se někdo ptal, takže je to služba, jestli můžu možná zmínit, Babič Dolní Brana, má spoustu kombajnů, u nás seká poprvé úplně, má tady starší kombajn od Kejsika, no ale seká, no, tak co tě má, to mám říct, no. Funguje to, tak je hlavní, přijel, to je taky hlavní. A jestli to nevymlátí tak dobře jako jiný kombajny, no tak hold, prostě tak to je. Lepší, jak kdyby ti to vzal déšť nebo cokoliv jinýho. Ale snažíš se, to zas ne, jo, jezdí v tom pomalu, tak jak jsme prostě po něm chtěli, takže zatím spokojenost, snaží se. A kombajn vlastně letos jde poprvý, tohle je nějaký jeho jakoby v uvozovkách náhradní, tady by se něco pokazilo, vyštěnilo, takže kombajn byl opravdu, má ho v pěkném stavu, na to, jak je starý,
Někde tak jakoby... Jo, v dobrým, v dobrým. Lepší nějaký kombajn, žádný kombajn, samozřejmě, že jo. Hele, drtič to má, nedělá ti to řádky, řepkový adaptér a kosičky to všechno to má, vál to tak tam má, že jo, přidělaný, má to od nějaký značky Piso, nebo jak se to jmenuje, nebo... Takže, jo, funguje to, my jsme spokojení. A takže tak. Někdo se mě v komentářích ptal, jak jsme posledně sklízeli ten ozimý ječmen, jak je to vlastně s tím Láďou, tak jestli to můžu říct, tak Láďa je vlastně, Láďa není žádný soukromník, ani vlastně, ani mu kombajn nepatří, ani nic. Láďa vyloženě dělá, vlastně pracuje nastálo u službaře, který dělá služby po, dalo by se říct, jak už zmiňoval tady na Trutnovsku, všeobecně zpomalu, jede Královéhradecký, jakoby tam tak plus minus, jak zmiňovali, dělají úplně všech. Bohužel, časově to nevyšlo, Láďa, jakoby jsem, určitě by vám natočil video ze sklizně, což bylo vlastně, vám děkuje za ty shlédnutí, za ty ohlasy k jeho osobě, která byla u předposledního videa, nebo videa ze sklizně ječmene. Bohužel čas mu to nedovolil, musel jet někam jinam sekat pšenici a řepku. Hold, takhle to je u těch službařů, on tady nemůže být furt. My si zaděláme, on už majákuje a jedeme pod kombajník. Už to majákuje, já teď úplně přesně nevím, kolik on jezdí. Máme si tady nějakou rychlost, jedeme míň ještě. Ať si to on reguluje, jak potřebuje, pojedeme dál o trošičku. Tak nějakou stálou rychlost, on si to ten kombajner tak nějak si když tak řekne. Udržovat vzdálenost podobnou a on si když tak přidá nebo ubere, jdem nějakých 3,5 do 4 kilometrů. Černý zlato! Přesypou prachy, hoši. Nevím, kolik nám to tady vynáší, ale řepka je fakt pěkná. A já bych mu to nepřesypal, klučina. Jsem si zapnul klimatizaci. A já, proč mi tady je takovej veder? Ne. Kouknem, kolik toho tam ještě máme, aby nás eventuálně dosypal. A uvidíme. Pojedem do výkupu. Tak. Jsme plní. Teď vlastně zbytečně to nebudu překládat, jo, ať se to zbytečně ten vlek ne. Ne, to ať to není úplně doplná. Jako šlo by tam ještě trochu cvrknout, ale není třeba, protože kluci už sem jedou, za 10 minut budou tady a není důvod, proč už to rvá do němoty. Takže natočím ti něco z cesty, jako jak říkám, tady na tom videu nebude nic záživného, ale tak někdo by to třeba chtěl vidět, jak u nás vypadá ten odvoz. Momentálně jedeme do výkupu, do Trutnova, aby to někoho zajímalo, kam vozíme dcerej. Každopádně řepku Babišoj určitě neprodáme. Vrátil jsem se z výkupu, jsem znova na poli.
Už jsem... Momentálně jsem prázdný, jinak vlastně kombajn to sype tamhle do 9.3 Česky a Gentila. A něco si povíme trošku k tomu, jakmile to odvezete do výkupu. Já jsem v tom výkupu nechtěl moc natáčet z důvodu toho, že nevím, jak by to tam, třeba by to tam někomu vadilo, nebo mají tam některé věci, které by třeba na internátu být neměly. Tak nevadí, tak se na to podíváme, něco si přečteme k tomu, nebo kdo ještě nebyl ve výkupu, tak vám aspoň povím, jak to tam trošku funguje. Tak jakmile se jede do výkupu, tak se samozřejmě musí na váhu. Najedete na váhu, paní vysune, nebo kdokoliv, tak vlastně odeberou vzorek takovým přístrojem speciálním. Máme asi 3 vzorky. Různě po vleku, vlastně v celý portfolium toho vleku, jo, takže i ze zhora až od spoda nějak to tam plníme. Následně si to hodí do toho stroje, zváží se to, změří se zároveň vlhkost, tohle tamto, vrátí se vám to zpátky, paní to nasype, ten vzorek, a mažete s tím a jdete to vysypat. Ona vám samozřejmě řekne, jestli to tam můžete vysypat nebo nemůžete vysypat, ale to je jedno, teď je to suchý, takže se to vysypat v pohodě může. Čili jdete do výkypu, tam vám řeknou, tady se postav, tady to vysypej, tam to vysypeš, znova se jedeš zvážit, vejdeš do té kanceláře, kde tě už předtím paní odebírala ten vzorek a vážila tě poprvé, a paní ti vytiskne takovejhle lejstro. A v tom lejstru se dozvíš, máš tam nějaký údaje o tom, to je tady nezmiňuji, protože přece jen by to mohlo být, jakoby, řekněme, se to prostě neukazuje, nebudu to ukazovat, ale důležitý nás tady zajímají, když jsme to tam odvezli a tak, tady máme napsáno, kolik jsme měli na tom vleku, takže 7,8 tuny jsme tam měli, semeno řepky, prostě řepku. A nás hlavně zajímá, jaká tam je vlhkost toho osiva, olejnatost neboli tuk. Podmínkou, abyste neměli nějaký srážky, jo, tak je vlhkost maximálně do 9, jakmile je nad 9, no to je fičák, jakmile je nad 9, tak vlastně... Takže, jakmile je vlhkost na 9, tak by mohl být problém, musí se to následně zase nějak asi vysoušet a jsou nějaký srážky, což my bychom pravděpodobně mít neměli, a pak následně záleží taky na olejnatosti. To záleží hodně. Olejnatost nám vlastně je povinnost, nebo ne, je povinnost, abyste neměli srážky, tak musí mít aspoň 39%. Jo, podle toho ty olejnatosti se taky pozná, jak je vlastně to semínko i velký a těžký, čím větší a těžší, tím vlastně má tu olejnatost lepší, že jo. Což znamená, že my jsme tady to překročili krásně, máme to na 43,4%, což je paráda při téhletý vlhkosti, jo. Je to suprový, takže vlastně my jsme tady neměli mít žádný srážky dle toho papíru a v pohodě jsme se vešli do těch jejich požadovaných věcí, co se týče výkupu. Jinak vlastně vy to do toho výkupu navezete, tam to navážejí prakticky všichni z okolí, že jo, a ta řepka se smíchá, čili oni vám tam neudělají žádnou tu, že já nevím, budete mít ve svým bunkru jenom svoji řepku, to takhle není. Tam to prostě je tak, že vy jste tam dovezli, máte na papíře, co jste tam dovezli, kolik jste toho dovezli, kolik to mělo a tak dále, kolik tun. A pak následně to máte nasmluvaný zase s jinou firmou nebo s kýmkoliv. A ta firma si to zase odtamtať to má zajištěný, komunikují spolu a ty si to zase odvezou.
někam jinám, ať už to jde kamkoliv. Tak takhle to asi nějak tak, já úplně nevím, jak to jako funguje až takhle ve výkupu, tak jenom tak, co tak jako, no, jsem tak jako vyzjistil. Tak, jdeme si změřit vlhkost, ještě koukneme na to, jestli nám to tady nikde neteče. Děláme takovýhle výstuhy. A ví, to neteklo. Tak, tady máme vlhkoměr. A jdeme si zkusit vlhkost řepky. Tady je toto, dalo by se říci, nejhorší pole řepky, kde vlastně je to nejvíc zelený a zároveň je to tady podél toho lesa, takže tady to bylo takový horší. Když jsme to zkoušeli poprvé, tak to mělo nějakých 8, přes 8 kousíček, tak zkusíme, nabereme si takhle. Jo, standardně takový jednoduchý vlhkoměr, je to v češtině, nasypete si tam vlastně plnou tu měrku, zašroubujete po to víčko, aby bylo zároveň, jo, zapnete si to, je to v češtině, najdete si tam plodinu, kterou potřebujete, tak, a ukazuje nám to, že to má 8,5. Tenhle ten vlhkoměr se plus minus liší s výkupem asi o 0,5%. Jo, takže dejme tomu, že jestli to má maximálně 9, přes 9, jo. Přes 9 maxoš. Zkusíme znovu. On není to nikdy úplně napřesno, protože vlastně neustále to měří míň a míň. Jo, on musíte si udělat tak 3-4 měření, 3x, 4x to vysypat, abyste to třeba měli a udělat si z toho nějaký plus minus by oko průměr, abyste věděli, jinak jestli tam jestli to ukáže 8,5, i kdyby to ukázalo do 9, tak bychom to sekali. Jako samozřejmě 9 je hraničních pro řepku, ale nebudem tady čekat zase celý den, než nám to spadne aspoň na 8. No, máme tady furt 8,5 se to drží, takže nějakých 8,4 vlhkost, takže já si myslím, že když to dovezem do výkupu, tak se pak koukneme na papír, že to bude opravdu někde kolem těch do těch 9. No, já si myslím, že tady se to doseká, naplní je do 3/4, no a já pofrčím do výkupu. Tohle pole má 5 hektarů. A budeme z toho tady mít cirka dva vleky. Dva vleky by z toho mohly být. Což znamená, že jestli to, tak první vlek měl přes 8 nebo tak nějak. Uvidíme, necháme se překvapit. Takže poslední fůra dneska. Už bych to zakončil tímhletím. Co se týče průměrného výnosu, tak ho napíšu do popisku videa. Takže pokud tě to bude zajímat, jukni na to určitě. A ať víš, jak to tady u nás bylo a můžeš to porovnat tam u vás. Teď vlastně, jak říkám, nenatáčel jsem v tom výkupu, přece jen tam, aby nedošlo k nějakému, víš co, nedorozumění nebo tak. Tak jsem to nechtěl úplně dělat, momentálně vozíme to tady do Trutnova, do výkupu, takže určitě z okolních tady vesnic a tak kluci budou vědět, kdo je tady, určitě do Kocbeře to nevozíme, tam to nevozíme my, ale tady do Trutnova, do Poříčí. Dobrý, tak já si myslím, že by to pro tohle video stačilo a jako vždycky, pokud se na to díváš ve dne, tak měj krásný večer, užij si pěkný zbytek dne, nech si o ničím zkazit. Pokud se na to díváš večer, tak měj příjemný večer, dobře se vyspí, ať na druhý den
nejseš servanej, odpočiň si, to je důležitý a my se spolu někdy uvidíme u příští videa. Takže čauky čau pane, čauky čau.